Milé děti, milí kolegové, vážení hosté, vítám vás na představení Pipi dlouhá punčocha. Příběhy, které uslyšíte, jsem čerpala z knihy Astrid Lindgrenové a velmi ráda jsem napsala skladbičky pro své žáky. Dnes vám zahrají moji žáci a já vám přeji krásný poslech. Pipi dlouhá punčocha měla 9 let. Vlasy měla zrzavé, dva pevně spletené copy. Nos měla jak brambůrek, celý puntíkatý obuby. Nosila dlouhé punčochy a velké černé boty. Bydlela sama v domku, který se jmenoval Vila Vilekula. Maminka jí umřela, když byla ještě úplně malá. Pipin tatínek byl lodním kapitánem a plavil se po všech světových mořích. Pipi jezdívala s ním. Jednoho dne ho bouře smetla přes palubu, zmizel k moři, ale Pipi věřila, že se jí jednou vrátí. Určitě se zachránil na nějakém černošském ostrově, kde se stal králem. Pipi měla opičku, které říkala pan Nilsson, a ještě koně, kterého si koupila, a veliký kufr plný zlatých peněz. Pipi byla zvláštní dítě, měla tak obrovskou sílu, že uzvedla i koně. Vedle Vily Vilekuly byla ještě jedna zahrada s vilou. Bydleli v ní tatínek s maminkou a se dvěma dětmi. Chlapec se jmenoval Tommy a holčička Anika. Děti si chodili k Pipi do Vily Vilekuly hrát. První skladbička má název Vila Vilekula a zahraje nám ji Janička Miklendová. Thank you.
Anika nám zahraje Deniska Josefčáková. Nejvíce ze všeho Tommyho a Aniku překvapila opička, která Pipi seděla na rameni. Byl to malý kočkodan v modrých kalhotách, žluté vestičce a v bílém slaměném kloboučku. Skladbičku Pan Nilsson nám zahraje Sabinka Drátková. S nejsilnějším mužem světa, a protože byla nejsilnější děvče světa,
tak ho také přemohla. A nakonec v cirku se usnula. Spokojeně pochrupovala, zatímco hadi, klauni a polikači mečů předváděli dětem svá umění. Kam se na Pipi hrabou, pošeptal Tommy Alice. Skladbičku s názvem Pipi v cirkuse zahraje Míša Hanáková. Thank you.
školy, ale školního výletu se směla zúčastnit. Tomi s Baťuškem na zádech, Anika v úplně nových šatech a všechny děti z celé třídy až na jednoho, kterého bolelo v krku. Pipi jela na koni první, za ní seděl pan Wilson, v ruce držel zrcátko a posílal prasátka. Pipi postupně svezla na koni všechny děti. Cílem výletu byl les, kterému se říkalo Děsivec, protože tam bylo děsně krásně. Děti si hrály a paní učitelka si četla knihu. Po cestě jel koňský povoz naložený pytlí. Najednou sjelo jedno kolo vozu do příkopu. Kočí, jmenoval se Blomsterlund, vytáhl bič a už na koňský hřbet dopadala rána za ranou, jako by za to kůň mohl. Ubohý kůň se třásl po celém těle. V tom houfem dětí projel blesk. Byla to Pipi celá bledá. Popadla Blomsterlunda kolem pasu a vyhodila ho vysoko do vzduchu, takhle vyletěl do vzduchu šestkrát. Pomoc, pomoc, křičel zděšení. Toho koně už nikdy neuhodíš, řekla Pipi důrazně. Kam ty pytle vezeš? Zeptala se Pipi. Blomsterlund vyděšeně ukázal směrem k domku, domů. Pipi zvedla koně, donesla ho až do stáje vedle domu. Pipi se vrátila, popadla jeden z velikých těžkých pytlů a naložila ho Blomsterlundovi na záda. Vzala bič a rozlámala ho na malé kousky. Zvedla oj vozu a odtáhla vůz za ním. Ať žije Pipi, křičeli děti. Skladbičku Pipi na školním výletě nám zahraje Veri Nováková. Thank you.
stánek. Milá Pipiloto, až dostaneš tento dopis, můžeš jít rovnou do přístavu a začít vyhlížet Hopetosu. To byla tatínkova loď. Pluji totiž pro tebe, abych si tě odvezl na návštěvu na ostrov Kurekurebiki. Chtěl bych, aby si tu zemi, v níž je tvůj otec tak mocným králem, aspoň prohlédla. Je tu hezky a útulno a určitě se ti tu bude líbit. Též moji poddaní jsou žádostiví uvidět princeznu Pipilotu, o níž tolik slyšeli. Takže je to bez diskuze. Přijedeš a taková je moje královská a otcovská vůle. Líbá tě a mnoho srdečných pozdravů ti posílá tvůj starý otec, král Efraim I. Dlouhá Punčocha, panovník ostrova Kurekurebiki. Skladbičku s názvem Pipi dostala dopis zahraje Martina Čudenáková. Křesílka pro Tomiho a Anku. Mezitím přišli k Pipině trůnu kurekurebické lidičky. Mysleli si, že bílá pleť je lepší než černá. A proto měli před Pipi, Tomim a Anikou velikánskou úctu. Navíc pro ně Pipi byla princeznou. Skladbičku s názvem Pipi, Tomi a Anika na ostrově Kurekurebitu zahraje Míša Hanáková. Thank you.
ženy jeli taky, aby jemu i posádce hobetosi křikem a halasem prasata naháněla. Děti si šly hrát do jeskyně. Kudekude ludské děti sbírali pod vodou perlorodky. V perlorodkách se třpitily krásné perly a děti si s nimi hrály kuličky a neměli ani tušení, že by za ně v běložských zemích mohli dostat spoustu peněz. Dva zloději, Jim a Bob, chtěli perly dostat. Chtěli je od dětí dostat lstí. Napřed, že je od nich koupí, i když stejně neměli žádné peníze. Také se ještě chtěli vykoupat. Když se koupali, málem je sežrali žraloci, ale Pipi je zachránila, protože po žralocích házela kokosy. Když jim nechtěli vydat perly po dobrém, chtěli Pipi zabít koně a nakonec i jí. Ale Pipi popadla Buka kolem pasu a vyhodila ho 3 metry vysoko do vzduchu. Potom vyhodila i Jima, oba spadli, sedli si na útes a hlasitě upěli. Pipi je odnesla Viole a hodila je do ní. Jeďte si domů a řekněte mamince, ať vám dá pětník na obyčejné kuličky. Když se vrátil táta Efraim, ptal se Pipi, jestli tu byl klid. Naprostý klid, řekla Pipi. Ale vždyť to není pravda, vyhrkla Anika. Tady se přece děly strašné věci. Máš pravdu. Málem bych zapomněla, řekla Pipi. Stalo se něco strašného. Pan Nilsson ztratil slamáček. Další skladbičku. Žraloci a Jim a Buk zahraje Sabinka Drátková. Nejdříve zhasly všechny svíčky, děti si sedly do kolečka.